Dnes to budou kuřecí stejky s omáčkou a fazolkami. Kuřecí stejky ochutíme oblíbenou směsí koření a dle potřeby osolíme, protože moje směs koření obsahuje soli minimum. Zakápneme trochu oleje a koření masírujeme do masa. Tak to necháme aspoň hodinu marinovat. Následně vložíme kůži dolů do středně rozpálené pánve a necháme 2 minuty opéct. Poté otočíme a opečeme další 2 minuty. Pak slijeme přebytečný tuk a maso podlijeme vývarem nebo vodou a dáme do péct při 150 stupních na 25 minut. Nudličky slaniny necháme zvolna vypéct takto do zlatova a pak slijeme přebytečný tuk. Nejlépe použijte tyto fazolky, protože je není třeba vařit, stačí pouze prohřát. Přidáme je do pánve a necháme je prohřát. Pak dochutíme sodí, časnatým pepřem, promícháme a máme připraveno k podávání. Dopečené maso necháme v teplé vypnuté trouby. Výpěr předsedíme a přivedeme k varu. Pak lehce zahustíme trochu tmavé instantní jížky, necháme minutku provařit a dle potřeby dochutíme solí a čerstvým pepřem. Pak už vypneme plotnu, přidáme kosničí studeného másla, ty vmícháme a můžeme vše servírovat. Přeji vám dobrou chuť. Pánve i koření z videa najdeš na mém e-shopu www.davidkuchyni.cz.